Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní video budu hrát Lotro, a to za Brawlera. Pokračuju tam, kde jsem za něho minule skončil, a dnes mě čekají questy z Dev Southgard Ruins a potom se zase přesunu asi už na tu další linku těch chapter questů, které ještě musím právě zde odevzdat. Tak, rovnou teda začnu plnit, ať těch questů dneska udělám hlavně co nejvíc, jelikož jich není, ne že málo, ale těch enemáků, které musím zabít, je celkem dost. A opět se budu snažit získat co nejlepší vybavení, jelikož z tady těch nepřátel mám právě i možnost, nebo mám jakoby šanci získat i gear, který vlastně vám může jako vypadat přímo z těch enemáků. Ať už to jsou například jako zbraně, případně prostě jakoby nebo prostě část zbroje. To jsou levely 15, případně 16, že by to neměl být žádný problém vůbec, jako pro mě ještě jako když hraju takovou damage klasu. Akorát je tady celkem dost lidí, než jsem právě začal to tady jako probíhalo. Tak budu doufat, že teda ne jako, že se tady jako nebude o tady to, že se jakoby s ním to nebudu muset úplně tady rvát vyloženě o každý kill. Tak, jo, pozbíráme ty ukradené věci. Dobrá, dobrá, jinak ještě se podívám, ne, nemám tu žádný ten. Tu nemám nic zatím a ještě se podívám, já teď získávám toto, ale můžu získávat ještě jeden, já bych si to jenom, jelikož já jakožto damage klasa, jo to nic, tak až teda do to. Tak rychle ho zabiju a hodím si další ten. No i když asi bych mohl zabít tady tyhle, abych měl nějaký klid. Tak, dobrá. Jelikož jsem jakožto damage klasa, tak jelikož, a potřebuju damage, ale jelikož už mám nastavené 3, tak bych si radši upřímně jako teďkom v této situaci asi hodil něco, co by mi dalo vyloženě Ingomat, jo, dáme si Justice. Ať mám aspoň nějaký i ten defenzivní, ten Virtue Trait, jelikož jako ono se to hodí, jako já jsem měl nějaké ty bonusové staty na damage, jako Physical Mastery Rating, Critical Rating, ale zase hodí se to kombinovat, ať už hrajete prakticky jakoukoliv klasu. Protože je to kolikrát i výhoda to mít takové více rozdělené. Jako nebo takhle, jakoby snažit se pokrýt vesměs všechny jakoby druhy těch statů, jo, jakoby co vy máte. Tak jak to máme, jo, tady je 17 se mnou ještě. Tady ještě nějaký Lore Master. Jo, tady ještě jeden. Tak, to je hezky na dva spely, tak to má vypadat. Tak, budu doufat, že mi to teda nějak popadá, aspoň jako, že budu mít štěstí vesměs, jako nějaké ty dropy těch itemů. Jelikož jako ona jako takhle, ta šance tady je, ale není úplně vždycky tak vysoká. Ale jo, dobře, asi mi teda padá ten, asi mi teda padají ty. Tak pomůžu ti, a no, vidíš. Tak to má vypadat. No já tady, asi tady budu rychle mazat. Přijdu, jo, kruce vždycky to mě oběhnou, dobrá. Já ještě potřebuji zabít, jo, jejich bose. Tak, ještě teda potřebuji zabít toho jejich bose. Ale nebudu žádný ten, abych, nebo jakoby takhle, nechci mu ho vyžrat, takže půjde jakoby hezky s ním, jo, že jakoby, že mu ho pomůžu zabít. A to není takové, že by mu ho jako vylže vzal, aby měl i on tu šanci. Takže tak. Tak, ještě tady poběhnu sem, potřebuju, jo, ještě jeden, jo, jo, ještě jeden tu. Tak, to už mám teda pozabíjené, teda hotové takhle. A pozískávané ty věci. Tak. Teď musím ještě, jo, doběhnout teda sem. A tu musím ještě zabít, jo, Halfor, jo, ještě lídra, jo, ještě musím zabít ještě bose, dobrá. Na toho jsem úplně zapomněl.
Tak, tady můžu teďkom hezky vymazat z inventáře. A on se nachází... Jo, tak on to teda teď není, protože ho ještě někdo zabil, dobře. Tak, než se teda spavne, tak samozřejmě tady nebudu stát, nebudu tady lelkovat zbytečně a budu vlastně tady zabíjet ty. On měl být tady, tenhle, jako ten boss samotný, ale jelikož ho teda někdo pozabíjel, tak já jsem tady zatím teda vezmu sebou ty. Tak hezky AOE útok, tak bum, mám tě. A zatím teda nic moc, potřebuji teda počkat. Počkáme na toho bose. Jinak se samozřejmě mezi tím, jako než se teda spavne, tak vám vlastně ještě bych chtěl říct, jelikož jak jsem dával včera do community ten příspěvek, kdy vlastně plánuju dělat video jakožto Lotro Talk na téma, proč stále hraju Lotro a proč i taky nadále hrát budu, jakožto moje hlavní MMOčko. Takže v nejbližší době bych to teda chtěl nějak zrealizovat, vypíšu si nějaké ty body, o kterých vlastně bych chtěl mluvit, jako přímo v tom Lotro Talku, jelikož já si jasně do tady těch videí scénáře nepíšu. Už jen z toho důvodu, že je to prostě série, ve které mluvím jako takhle prostě, jak to říct, je to prostě série, ve které mluvím přímo jakoby prostě z paty, jo, že to prostě jako mluvím jako prostě tak, jak to prostě mě to jakoby napadne, nebo jakoby tak, jak bych to prostě chtěl říct, jako bez žádných střihů a tak dále. Tak, počkám teda, než se teda spavne, no tak. Ale vím, že je tady, vím, že prostě jako je tady. Tak, no a chtěl bych to právě zrealizovat s tím jako z toho důvodu, že já momentálně už hraju Lotro pomalu, nebo takhle, účet na Lotru mám prakticky už 5 let. Jo, už to bude. Jelikož já mám právě účet na Lotru už tak 5 let, ale jelikož aktivně hraju Lotro cca ty 3 roky, tak bych to chtěl jako mi takhle nějak pojmout, jo, proč vlastně, jo. Já počkám ještě, až on jde, jo, asi to i on hodí, jo, a to mají on, a to je férové. Tak právě bych to chtěl udělat takhle, že jelikož už to prakticky hraju tak cca ty 3 roky, jako ne jako vyloženě aktivně, jako úplně jako, že bez žádné pauzy, ale hraju to už prostě hodně dlouhou dobu, tak bych to chtěl udělat tady tím způsobem. Jelikož prostě Lotro je MMOčko, u kterého se neustále držím. Je to prostě MMOčko, na které prostě než je nedám dopustit. Já vím, že to jako, že Lotro má prostě svoje mouchy, že to jako, že jako MMOčko to takže není úplně ve všem dokonale. Jo, jako to klidně bych třeba dokázal vyjmenovat nebo prostě říct věci, co mě třeba i kolika prostě štvou na tady tomhletom, ale furt prostě jako to, jakož to hlavní MMOčko prostě beru Lotro, protože mě to prostě baví. A jsem level 19, paráda. Tak ještě musím zabít 10 těch Knickerbreakerů. Destination Lonelands, OK. Tak Destination Lonelands, co teda máme? Tak bum, pojď. Ach, já fakt miluju tady toto. Vždycky to zahrabání, tyjo. Vždycky se to jenom oddalujou zbytečně. Tak to jsou prasata, to nepotřebuju. Tady to máme co? Jo, tady další, paráda. Hodíme po něm ten korbel. A to trošičku napoukujem. No a co jsem teda jakoby chtěl říct, jakoby, že v tom videu bych chtěl to pojmout tím stylem, že bych řekl právě proč, jakoby z jakých důvodů to Lotro pořád jako hraju, jakožto to hlavně MMOčko, takhle. Jelikož já jsem jako za svou dobu, jako co jsem jakoby takhle jakoby prostě aktivně prostě jako hraju jako ty jakoby celkem prostě jako gaming, a když potřeba na jako na počítači, případně i když ještě na konzoli, jo, na staré 360, tak jakoby celkově, když to vezmu hlavně z žánru MMOček, tak prostě Lotro byla hra, kterou jsem hrál prakticky nejdéle, jo, jako celkově, tak proto bych se chtěl o tady tomhle tom prostě pobavit, proč tomu tak je, jelikož si myslím, jako, že by to mohlo být i takový update už hlavně k videu, které vlastně na tom mém kanále už je hodně dlouhou dobu. Je to video, ve kterém jsem říkal, co jsem hrál
Nebo če, já jsem tam, ono se to myslím, že teď jmenuje... jak, jo, jaké MMOčka jsem hrál ještě jakoby kdysi, než jsem začal hrát Lotro, takhle. Jelikož vlastně Lotro nebylo moje první MMOčko, které jsem jako hrál, jako to, jasně, jako to bylo ještě, když jsem byl prostě menší. Jo, když jsem třeba prostě hrál třeba Ken Sang Online, případně, jak jsem ještě zmínil, třeba to Star Wars The Old Republic, anebo ještě třeba DC Universe Online, o kterém bych tež chtěl natočit nějaké to video, jelikož to je tež hra, která i u nás je celkově hodně, nebo jako takhle, když vezmu čistě z žánru MMOček, které jsou i free to play, tak jako většina těch MMOček prostě jsou takové, buď jako ne, že jsou, jakože, jako jsou třeba i hodně zmonetizované, že prostě máte každou blbost, jo, prostě, jako, chápete mi, já se čím tady, co jakoby tady tímhle tím chci říct, jo, že prostě jako je tam prostě, že ta hra je prostě hodně monetizovaná, ani to třeba nemusí být prostě pay to win, ale je to prostě jakoby, je tam prostě plno monetizace, jo, jako, jakože doslova cokoliv tam prostě můžete koupit, pomalu, že, ale i to DC Universe Online prostě má svoje kouzlo a chtěl bych se o tom taky pobavit, jako v, než v nejbližší době, ale chtěl bych o tom taky natočit video, něco jak jsem právě natáčel na ten Star Wars The Old Republic, kde jsem si to právě po 5 letech, jako když jsem si to po těch 5 letech zahrál, tak bych chtěl něco podobného udělat právě i u DC Universe Online. Jelikož si myslím, podle mě, že by to mohlo být tež, aspoň jako, jako by i třeba i pro vůbec jako celkově jako hráči, kteří o tom třeba vůbec třeba pomalu ani neslyšeli. Takže by to třeba nemuselo být jako celkově špatné, jakožto téma na tady toto video. Nebo jakoby celkově jakoby, jakožto téma na ten, jako, nebo jakoby tak, jako typ videa, jako něco jak jsem právě udělal na to Star Wars The Old Republic. Takhle, já už si pomalu se začínám ztrácet v těch svých myšlenkách, to je hrozné. Tak, každopádně, já teda teď musím dojet, je, počkej, dostal jsem tohle. Vitality Critical Rating a jeden Might. Dobrá, udělám to takhle, že já si to hodím místo... Jo, já si to hodím místo tady tohoto. Ne, zase chyba. Tady. Tady mám nějaké HPčka. Ale jelikož jsem dostal nový level, tak si samozřejmě ještě musím hodit toto. A já si to zvýším na ten Might. Jo, zvýším si to takhle. Paráda. Tak, čím víc, tím líp. Čím víc, tím líp. A ještě tady mám... Jo, dobré. Jo, já tady musím teda dojet sem a pak bych už dojel konečně k tomu Langlinovi. Abych jsem se už fakt jako posouval v tom příběhu, jako v těch chapter questech, jelikož už to... Ne, že většinou zanedbávám, ale co vím, tak jelikož je vždycky daleko a kolikrát se mi tam ani nechce jezdit. Tak se tam potom prostě portnu s Mithril Coinou, tak jako teď, jako tady já jsem tam chci jako pomaličku dojet. Jo, jakož to k tomu questgiverovi tady. Na tom koni, jakož vlastně vám, jsem vám chtěl právě o tom jako povykládat. A plus vlastně ještě bych vám chtěl samozřejmě i poděkovat za to, prakticky za ty zhlédnutí, které jakoby fakt jako pořád stoupají, nebo jakoby, že i máte zájem prostě o ty Halo videa. Ať už to jsou právě jakoby z těch ze 70% prakticky, když to vezmu úplně jako podle nějaké té metriky, kdybych to měl asi jako nějak takhle říct, tak hlavně i ty zajímavosti o Halo, protože mě ty videa baví dělat. Ono vlastně i celkově sbírání těch informací, vymýšlení nějakého toho tématu, protože já jako v rámci té série zajímavosti o Halo se snažím prostě pokrývat věci, které vám, nebo takhle, které během v průběhu těch her jednotlivých, jako třeba Combat Evolved, Halo 2, Halo 3, tak jakože se vy se o nich prakticky tam skoro nic v uvozovkách nedozvíte, jenom třeba víte, že ano, něco takového se třeba stalo, ale nemáte třeba k tomu žádné takové ty informace. Tak teda takhle si už já nebudu, pojedu rovnou za ním, jelikož to už je prostě pro low level. Tak se prostě snažím v tady těch videích to právě pokrýt. Prostě ty témata, které se ve hře prakticky nedozvíte. Jo, já to prostě dělám i hlavně z toho důvodu, že já se z toho něco dozvím. Jelikož jak se právě vždycky dostávám do takových těch zákoutí toho jakoby loreu, jakoby toho Halo světa, tak jak jste si právě, pokud jste se dívali do komunity, tak chci dělat, nebo takhle, chtěl bych zase už v nejbližší době, nebo minimálně bych chtěl zase,
No do pár dnů by se dalo říct, že by jsem chtěl vydat další zajímavosti o Halo. Jelikož teď nevím, jak to vychází, jakoby, co se týče data, jo, jakoby, jaký jakoby přibližně který den bych to chtěl vydat, tak to vám teď musím neřeknu, jelikož jako vím, že, nebo takhle, mělo by to být teoreticky do příštího úterý, bych to chtěl vydat, tak jsem právě tak jakoby hledal nějaké zajímavé téma a našel jsem prakticky skrze Halo Wars. Pokud se hráli, nebo takhle, pokud se hráli Halo Wars a hráli jste třeba různé třeba skirmiše, případně třeba multiplayer s ostatníma lidma, tak moc dobře víte, že na těch skirmiš mapách se například nacházela, jasně máte do Vlad, ale u náhodně z těch map se právě i nacházeli, se nacházeli rebelové, což vlastně byli, nebo takhle, byli to rebelové, kteří tam měli svoje základny, které vlastně když se zničili, se si mohli prostě jakoby expandovat, postavit si novou tu vlastní základnu a tak dále. A právě o nich, jak se tady do toho dívá, tak se zjistil, že oni mají tak strašně obsáhlý ten lore, jako když si to jako člověk, jak se na to právě jakoby díval, jakoby, o čem to je, nebo takhle. Když jste se na tady do toho díval, jak velké to je, tak jako můžu říct, že těch organizací, které vlastně jsou jakožto rozesety, jakoby v tom světě Halo, jakoby skrze ty rebelské skupiny a tak dále, tak jich je tolik, že jako já jsem se až divil, jelikož třeba například v Halo Reach, pokud si pamatujete z mise Winter Contingency, kdy vy jste vlastně měli za úkol prověřit prakticky, jak bych chtěl říct, jestli to byl takový ten vesměs satelit, já ty nevím, jakoby, nebo jako nemůžu si vzpomenout na přesné jakoby název jakoby tady jako toho místa. Víš, jako vím, nacházelo se to ve Visegrádu a vy jste to jako měli ověřit, jelikož to prakticky bylo poškozené a, ne, jakoby, a nefungovalo to, to jste jako byli vysláni vy jakožto Noble Team, abyste to prověřili. No a jelikož nikdo nevěděl, že to byli kovenanti, což jste se dozvěděli až samozřejmě, až se tam jakoby doletěli, že? Tak bylo to hlavně z toho důvodu, že si hodně, že si vlastně to vedení toho UNSC myslelo, že to byly rebelové. A to je právě o tom, že vy se jakoby poprvé dozvídáte jakoby o tom, že nějací rebelové tam vůbec byli, ale je to ale pouze jakožto zmínka. O nich už potom nikdy jste ve hře neviděli, jo, nikdy se prostě se s nimi nesetkali, nikdy se s nimi nebojovali. A o tady tohle to mi právě jde, že vy sice o nich uslyšíte nějakou zmínku, ale řeknete si, a kdo to je, víte co, jo, a to je právě o tom, že proto mě to vždycky zajímá daleko více, než takové ty, než mainstreamové ty záležitosti okolo tady tohoto. Samozřejmě, jako jasně, to třeba nemůžete říct, že třeba o Master Chiefovi jasně, jako je to prostě jakoby hlavní postava, případně jakoby prostě hodně her, jakoby v mnoha titulech jako skrze MCCčko, ale i tak prostě on něm je už prostě, ne že tolik videí, ale že prostě on už je tak známý, vesměs jako i to se týče toho loru, že už jako, že to není jako jasně špatné, není to špatné třeba to zpracovat, ale zase je to takové, já tomu vždycky říkám, že to je taková dvousečná zbraň, protože hodně lidí už to prostě zná, jako nějaké ty, jako ty věci o něm, jo. Proto se to vždycky snažím dělat tady vlastně tím způsobem, že se snažím vybírat prostě témata, o kterých jakoby prakticky málo lidí slyší. A to je právě tady toto. Já jsem ještě v Duli... Ale, i když v Duliondu, jo? Já bych si myslím, že mám jist... No vlastně počkej, Duliond, já si to musím najít. Já si to pořád pletu Duliond a Celonin, jo. Já si myslím, že bych tam mohl pomaličku dojet, já jsem do toho ACO kempu. A jsem během toho ještě tady trošičku povykládám a jakmile dojedu tady, jako přímo jako do toho do skákavého poníka, tak už bych ten díl tady ukončil, jako si myslím, že jako získal jsem toho dneska hodně, aby jako řekl pravdu. Tak, ukáž, ukáž. To můžu povyhazovat a to jídlo si nechám. No a ještě, aby se teda vrátil, tak je to vlastně z toho důvodu, že prostě, nebo abych to teda završil, jakoby tu moji myšlenku o těch zajímavostech o Halo, proč prakticky, o čem jakoby to celkově, jakoby, nebo takhle, podle čeho si to vybírám, je to fakt, jako říkám, podle toho, je to podle témat, které jsou fakt méně známá, protože
Říkám, o většině třeba postav jakožto Cortana, Master Chief, Sergeant Johnson, prostě už toho je, jako je toho tolik a případně i skrze ten jakoby samotný příběh těch her, prostě o nich se dozvíte strašně hodně, vesměs, jo, jako takhle. Ale třeba právě jako o takových těch událostech, které byly úplně prostě na pozadí, těch hlavních eventů se prostě jako se málo kdy dozvíte, jo, a o tady toto mi prostě jde jako v té sérii zajímavosti o Halo. Třeba ten Grey Chisel mi třeba přišel strašně zajímavý v tom, že to ovlivnilo jak celkovou tu hru, když si vezmete, že v Halo, že se to stalo v Halo 2, kdy se vlastně, kdy se High Prophets rozhodli vyhostit právě elity jako z řad Covenantů a na jejich místo prakticky jakožto hlavní ochránce, jakoby přímo jakoby těch samotných High Prophets, nasadili Bruty, že? A toto právě ovlivnilo část Halo 2, jako té kampaně, a potom i celou Halo 3. No a to právě, a o tom tady toto jde, že ale o tom eventu, nebo té události se tolik právě nemluví. Vy to jenom vidíte, ale vy třeba ani nevíte, že třeba co to vůbec je. Jasně, máte tam třeba potom terminály, které vám tady toto řeknou, ale zase třeba kolik lidí ten ty terminály, jakožto takové ty krátké sekvence, nebo takové ty krátké cutscény by se dalo říci, kolik, jakoby, kolik z vás je třeba zase mohlo třeba vidět, jo? Kolik prostě lidí se na ně podívalo. A to je právě o tom, prostě jakoby vybírám takové méně známé témata, které prostě mě osobně třeba přijdu zajímavé v tom, že já jsem o nich prostě v životě neslyšel a už během toho videa se to, nebo během tvoření toho videa se o nich dozvím já hodně a potom vždycky taky dovažu se o tom, jakoby, že i vám to potom bude připadat jako zajímavé, že se i, jako i z toho, i vy, že se z toho i vy něco dozvíte. Takže tak. Tak, to už je asi teda všechno, jakoby, takové té moje myšlence. Říkám, já to vždycky jakoby v těch během v rámci těch videí, kde vlastně hraju to lotro, tak se vždycky právě snažím rozpovídat nad nějakým tím tématem, jelikož je to škoda jenom prostě jako takhle jako ne, že bezcílně jakoby jenom jako tak chodit, toto jsem tam něco říct, já vždycky se prostě snažím něco rozebírat, jo, aspoň ať je to takové prostě jakoby taková všeho chuť jako celkově v tom videu. Jelikož já to beru hlavně, že i si třeba i pokecami třeba jakoby vesně třeba s váma, kdybyste třeba i vyměnili třeba nějaký třeba dotaz, tak by to třeba rozebral, jo, a tak dále. Tak, doběhnu teda k Aragornovi. Tak, tady je. Tak, tady to má, jo, vybere si jeden, dobrá, co tu máme? Fate, maximum, jo, takže tohle to je samozřejmost. Já si to jenom nasadím a dám si to místo, jo, to asi nemá cenu vybírat. Tak promluv si s Tomem Bombadilem, OK, tak jo, já teda vyběhnu ven a myslím si, že bych to tady už teda mohl dneska zapíchnout. Já si myslím, že tady ten díl byl prostě úspěšný, jo, získal jsem další level, už jsem se pomalu posunul do poloviny, sice jsem, jako v zásadě jsem získal nějaké ty nové věci, ale je to celkem ještě takové nic moc, jelikož na tu věc, kterou, na, nebo jakoby takhle, na tu věc, kterou bych chtěl jakoby já osobně zkusit za brawlera, to ještě nestačí, takže případně bych to jako zkusil sehnat z jiných zdrojů, ale říkám, to ještě je, jako na tady to je ještě čas, nebojte, nebojte. Tak jo, takže to je teda všechno, já teda doufám, že jsem tady na ten díl, no ne, jako mi nežilo to gameplay, prostě jakoby tento díl, kdy jsem hrál za brawlera líbil, pokud ano, můžete se zanechat jakýkoliv pozitivní ohlas, případně, jako, nebo takhle, jako já to se nechám na vás, jo, do toho nikoho nutit nebudu, je to, já to prostě vždycky nechám čistě na vás, jelikož stejně rozhodnete se vy, já víte, jak to myslím. Tak jo, takže to je teda všechno, ještě teda jenom vám teda moc děkuju a budu se těšit u dalších videí, tak se zatím mějte a čus.